pasis multe da tempo de nia lasta filmeto, char tempo iomete mancas. Ni havas multe da materialo de la somero, do ni malrapide justigos la situacion. Ci tiun filmeton uzas tri lingvojn. Estas la malfermo de ekspozicio de fotoj fare de mia patro. La unua parolanto estas la estro de la Instituto de Organika Chemio kaj Biochemio en Prago, kiu ankaŭ parolas Esperante. Fakte li instruis Esperanton, kiam li estis studento. Nu, ek! So, ladies and gentlemen, welcome to this exhibition. And as I promised, unlike the previous event, this will be done in three languages. We'll start with English to honor Pauline and her family. Then we'll switch to Czech at the very end. And you may have noticed the signs are in three languages as well. The last language will be as well. Dámy a pánové, dovoluji si vás přivítat na této vernisáži, jsem velice rád, že jsme se tady takto sešli. Umělecká díla, které budeme předvádět. A tentokrát hlavním umělcem bude Michal Lédl, kterého jistě znáte z pověstného kalendáře z roku 2015 a jiných let, které teprve přijdou. A ty detaily těch uměleckých exponátů vysvětlím až v tom posledním prosolu, který bude v tom jazyku Esperanto, který Michal teďka studuje. Estimataj signoroj kaj signorinoj, karaj amikoj, vi estas tre feliĉa, ke hodiaŭ ni havas vin en nia instituto de kemia organika kaj biokemia akademia sciencoj. Mia artisto estas Michal Lédl. Li estas artisto, sciencisto kaj lingvisto, kar li studias multajn lingvojn, Esperanto, ingleze, angla lingvo. La specialiteto de Michal estas koncepto de kvadruptech. Estas kombinacio de kvar fotobildoj kun motivo komuna, kontrasto aŭ no. Michal. Estas. Montros los laboros. por veno en mia instituto kaj havu bonan amuzon. Have a great fun. Dankon multe pro via denio. Není zače. Lítek to neřek. Pro via bela en conduco. En tiuči exibito. Mi ne konis ŝi parolas Esperanto tre flue. But as I was looking, some people didn't really completely understand Esperanto. So I decided... Your accent was awkward. But it is their problem. So I will switch to Czech. Takže to byl hezký úvod, ale já bych chtěl vysvětlit, proč to tady takhle je a proč jsou ty všechny fotky poštěné. Je to tak, že jsem byl poučen.
To je pravda. Ale to se poučí, že když se člověk dívá na nějaký obrázek a když se na něj kouká 5 vteřin, tak jako zaregistruje, že to je nějaký obrázek a jde dál. Když se kouká mezi 5 a 10 vteřinami, tak už se mu to skoro líbí. Když se kouká 15 vteřin, tak se to bude ochoten pověsit ve pocetu. To znamená, i když ty 4 fotky jsou blbý a na každý se člověk kouká 5 vteřin, tak už je to 20. A to znamená, že si to třeba doma pověsí do pokoje. Krom toho, když vidíte, tak ono se nedá říct, odkud ty fotky jsou. Někdy jo, ale většinou ne. Protože my jsme chemici a biochemici, tak se jako staráme o ty detaily. A ty detaily se nám líbí a snažíme se nějakým způsobem zúžitkovat. To znamená, já se snažím je dát do nějakého kontrastu nebo do nějaké harmonie. A pokud se to někomu líbí, tak jako navrhuju, aby si našel tu souvislost mezi těma 4 obrázkama a snažit se jí nějak pochopit a nebo jí zkusit interpretovat nějak úplně jinak. Proč to je, jestli jsou to jenom barvy, nebo jestli to opravdu to všechno vzniklo v ten moment, nebo jestli to má nějakou hlubší souvislost. Někdy to třeba nejsou ani 4 obrázky, někdy to je jenom jeden obrázek, který je rozseknutý na 4 kusy, ale vypadá, jako kdyby to byly 4 obrázky. Někdy to je třeba, jsou to 4 obrázky, ale ty byly všechno na jednom šutru. Teď jsou dané dohromady. Někdy jsou to obrázky z podnika, kde si myslíte, že víte, co to je. Třeba, že to je z Paříže, ale ono to není úplně z Paříže. Ono to je 25% na světě. Nebo, já nevím, všechno třeba dřevěný tamhle. Ale ono to není tak úplně dřevěný, ono to jedno dřevo je vlastně šutr. Tam je dřevo zpracovaný vlastně, tam je zpracovaný. Vyberte si, co chcete, a když se nám něco bude líbit nebo nezdá, tak mi prosím vás dejte vědět a já vám tu souvislost vysvětlím. Druhá věc, která se dneska děje, je, že tady si můžete vzít knihu, kterou napsala bývalá zaměstnankyně tady v ústavu, která tam. Tam začítáme na práci. To je slavná. Slavná spisovatelka Tori Pines. Neboli? Česky. Nemusíte zkrátit. Můžeš zkrátit. To teda, ona o tom něco řekne a bude to tady podepisovat a rozdávat. Takže... Ještě jsem nic neřekl. Jenom, že to tady je. Tak první, co řeknu, že jsem to minulý týden znovu opravila, tak ten paragrafu je 15, asi ty pár v angličtině, takže to je stará verze. A na Amazonu si můžete asi koupit, tady můj publicista a nakladatel Jiří Lego se postaral, že máme nové vydání, upravené vydání. A za kolik je? 7,10 €. A není zadarmo třeba jako elektronická verze? Jo, elektronická verze je zadarmo na Smashwords. Na Amazonu je elektronická verze za $1. Mí nejde. Takže to už ani levněji nejde. Ale když to je pro Čechy, tak tohle to úplně stačí, protože těch nevšimno. No, ale pro mě to je jako dělat v české marci. Takže doporučuji čtení té nové verze, tohle třeba ještě teda podeučuju. Takže je to historická fikce se současnou závěrkou detektivní. Takže jsou tam dvě linie. Jedna paralela je současná doba, je historická, historička vlastně znova je emancipovaná. Žena, která se snaží vyřešit, že si jednu historickou záhadu a zaplete se do takových jakýchsi intrik a o tom je celá ta kniha. A já se tím bavím. Takže to je, historie je tam dobře, jako já se to vždycky postuduju a snažím se, aby to bylo co nejjednější. A ta současnost je spíše zábava a vzpůsobem svoji agendu o tom, co vyřešit.
Takže to je vlastně lokalita, která je západná na Dobrodu. To je všechno. Takže když patře podepsání, tak takhle máme okaz. Jo, a kdyby někdo chtěl, někteří jste těch vagánů, který nevíš, pravda, dobře. To jsou jiný, ty to jde vyšel.